Tak vážení a milí posluchači, opět výpadek, takže se omlouvám. Dneska to asi bez výpadku nepůjde, nic, jdeme k té zprávě první. Němečtí křesťané jsou zklamáni vývojem ve dvou velkých církvích. V roce 2022 opustilo církev více než 900 tisíc Němců. No a církve v Německu trpí úpadkem svých členů. Jen v roce 2022 vystoupilo z katolické církve přesně 522 821 občanů a více než 380 tisíc obrátilo zády k evangelické církvi. Jak musela přiznat německá biskupská konference DBK, katolická církev trpí úbytkem členů, jak informoval mainstreamový Focus Online. Jen v roce 2022 prý katolickou církev v Německu opustilo přesně 522 821 občanů, tedy přes půl milionu lidí. Katolická církev umírá před očima společenské veřejnosti bolestnou smrtí. To uvedl pro Deutsche Presse agentur kanonický právník Thomas Schiller. Také evangelická církev ztratila v roce 2022 více členů než v roce předchozím. Opustilo ji více než 380 tisíc lidí. Celkem tedy během jednoho roku opustilo církev více než 900 tisíc Němců. Co to znamená? Jsou na vině pouze církevní skandály? Ne, rozhodně to není jen těmito skandály. Když se lidé změní z křesťanů na ateisty nebo agnostiky, je odchod z církve samozřejmě logickým důsledkem. Církev však opouští i mnoho lidí, kteří se hlásí ke křesťanství. Proč? Protože především nesouhlasí se směřováním církví a nemohou se již ztotožnit s ideologií, která se v nich šíří. Mnozí křesťané mají pocit, že církve jsou ovlivňovány takzvanou woke ideologií a sekulárními nevládními organizacemi, místo aby se řídili poselstvím Bible. Tak a jdeme na druhou zprávu. Do letních prázdnin se nic nestane. Maďarsko totiž odložilo hlasování o vstupu Švédska do NATO a my tuto zprávu zmíníme ještě v závěrečné zprávě. Maďarsko údajně odloží hlasování v parlamentu o členství Švédska v NATO na dobu po letních prázdninách. V dohledné době také nebude ve Švédsku žádný prostor pro rozmístění amerických vojáků. Maďarská opoziční politička a poslankyně Agnes Vadajová na Facebooku píše, že před letními prázdninami parlamentu se hlasovat nebude. Informaci potvrzuje i další členka její levicově liberální strany, která je tímto oznámením velmi rozlobena. Maďarská vláda již dříve označila vztahy se Švédskem za strašně špatné a obvinila švédské ministry z šíření lží a pomluv o Maďarsku. Podle listu Dagens Nyheter poslal nedávno poslanec Björn Söder od švédských demokratů z Maďarska telefonát. Podle Södera by bylo jednodušší, kdyby premiér Ulf Kristersson ze strany umírněných osobně odcestoval do Budapešti a omluvil se za chování švédských vládních představitelů. Cituji, chtějí omluvu ze švédské strany za chování Švédska v minulosti. To řekl Björn Söder deníku Dagens Nyheter před více než týdnem. Švédští demokraté přitom spekulují, že k takové cestě nedojde. Podpora vstupu Švédska do NATO je mezi členy a voliči jejich strany mnohem nižší než u ostatních vládních stran. Každopádně podpora tohoto vstupu ve Švédsku výrazně poklesla po výrocích některých amerických vojenských představitelů. Ti hovořili o přeměně švédských ostrovů na geologické letadlové lodě, o umístění repertoáru celého svého zbrojního arzenálu, včetně jaderných zbraní a jejich nosičů ve Švédsku, a téměř nakonec požadovali vlastní vojenské základny v zemi. Takové vyhlídky nejsou zrovna pro Švédy příliš
lákavé. A jdeme hned na další zprávu. V Maďarsku ještě zůstáváme. Orbán a Morawiecki chtějí zrušit dohodu Evropské unie o azylu, tedy migrační pakt Evropské unie. Maďarsko a Polsko vyzývají k opuštění kompromisu Evropské unie o azylu. Předsedové vlád Polska a Maďarska chtějí stále zvrátit kompromis Evropské unie v oblasti azylu. Předsedové vlád Maďarska a Polska, Orbán a Morawiecki, se postavili proti pasážím a částem dohody ze summitu Evropské unie, které upravují migraci, jak o tom informoval německý mainstreamový deník Welt. Pokud bude dohoda s Evropskou unií platit, budou migranti v Evropě rozdělováni podle určitého klíče, tedy na základě povinných kvót. Země, které se nezúčastní, mají platit kompenzační platby. Polsko a Maďarsko hlasovali proti, ale ostatní země je přehlasovali. Nakonec to bude opět Německo, které bude muset pravděpodobně zaplatit obzvláště velké částky. A nejen Německo, i Česká republika. Spolková vláda však hlasovala stejně tak jako česká vláda pro kompromis. Po vzoru australského modelu švédští demokraté chtějí v parlamentu Evropské unie zavést reformu azylového práva. Švédští demokraté hledají v Evropské unii spojence, kteří by prosadili legislativu Evropské unie, jež by zavedla australský model pro azylové případy, kdy se uzavírají dohody se zeměmi třetího světa, které mohou přijímat žadatele o azyl, zpracovávat jejich žádosti a udělovat jim povolení k pobytu. Návrh znamená, že žádosti žadatelů o azyl budou projednávány podle mezinárodního azylového práva, ale povolení k pobytu a mezinárodní ochrana budou udělovány v zemích mimo Evropu. Cituji, naprostá většina žadatelů o azyl ochranu nepotřebuje. Jde spíše o lidi, kteří hledají lepší životní podmínky. Neexistuje však povinnost přijímat ekonomické uprchlíky, jak uvedla v komentáři pro média Linda Lindbergová, vedoucí parlamentní skupiny švédských demokratů. Při novém projednávání dohody Stydö na podzim příštího roku navrhnou švédští demokraté zvážit členství v EU, mimo jiné s cílem zastavit nadměrné uplatňování právních předpisů Evropské unie ve Švédsku, jak se uvádí v tiskovém prohlášení této strany. A já jen připomenu, že nedávno jsme přinesli zprávu, která hovoří o tom, že Švédi skutečně hledají cesty, jak co nejlépe by bylo možné vystoupit z Evropské unie. Jednání se rovněž zaměří na iniciativu Švédska, které se spolu s několika podobně smýšlejícími členskými státy snaží prosadit vyjasnění pravidel pro bezpečné třetí země a podepsat dohody s partnery mimo Unii o přesunu azylového screeningu do těchto zemí. Tato metoda je úspěšně využívána v Austrálii, kde počet migrantů riskujících život v neplavných člunech klesl téměř na nulu. Jak píše dále tato strana. Země jako Spojené království a Dánsko aktivně pracují na zavedení tohoto systému a nedávno velká většina zemí Evropské unie podpořila návrh na změnu azylových pravidel Evropské unie stejným směrem.
Nyní se trošičku hlouběji a detailněji podíváme na dění ve Francii, protože spousta posluchačů se ptá, co bylo nebo proč vznikly ty nepokoje, které teď v poslední době Francii otřásají, takže nyní detailnější informace. Vlna násilí v prostředí migrantů na předměstích velkých měst pokračuje. Řeč je o nepokojích ve Francii. Výtržníci nyní střílejí i z útočných pušek. Po smrti 17-letého chlapce policejní střelbou opět zuří násilí na mnoha francouzských předměstích. Zejména klany a prostředí s migračním pozadím jsou v chaosu. Někteří dokonce střílejí z útočných pušek na ulicích. Ve Francii se vyvinuly podobné podmínky jako ve městech USA. Na předměstí velkých měst se rozšířila ghetta s paralelními společnostmi. Šíří se nenávist vůči státu a francouzské společnosti. Roste sociální napětí. V centru pozornosti jsou především komunity migrantů ze západní Afriky, Maghrebu, Maroko, Alžírsko, Tunisko a Blízkého východu. Kdykoliv policie přistoupí k tvrdšímu zásahu, objeví se obvinění z rasismu. Když se policie dopustí tragické chyby, násilí se vyhrotí. Před 2 týdny v úterý ráno došlo k takové tragické události v osadě Banlieue v Paříži Nanterre, jak informoval deník Cicero. Při policejní kontrole byl zastřelen 17-letý mladík. Následovaly nepokoje, vzpoury, výtržnosti a žhářství. Nejprve v Nanterre, poté v dalších městech Francie. Hořela auta, odpadkové koše a dokonce i škola, jak informoval mainstreamový deník Welt. Byly poškozeny veřejné budovy, mezi výškovými budovami byly postaveny barikády, aby se zabránilo průjezdu hasičů, jak informovala jedna z veřejnoprávních německých televizí SRF. Nepokoje pokračovaly i následující den. Byly zapáleny nákladní automobily, stavební stroje a dokonce i příměstský vlak, jak informovala mainstreamová NTV. Na internetu kolují záběry výtržníků, kteří střílejí v ulicích z útočných pušek. No a začíná být jasné, že francouzský stát ztratil kontrolu a monopol na násilí na předměstí mnoha velkých měst. Vládu převzaly klany a gengy, proto již léta dochází k opakovaným a stále častějším nepokojům a násilnostem. Patnáct odsouzení za trestné činy a 5 útěků od policejních kontrol. Mrtvý Nahel se objevil v gangsta rapovém videoklipu. Francie se po smrti 17-letého Alžířana Nahela M. zmítá téměř v občanské válce. Média hlavního proudu, tedy ta mainstreamová, vykreslují Nahela jako nevinnou oběť, obvinují policii a tím podněcují samozřejmě další násilí. Pravda o Nahelovi M. je ale zcela jiná. Byl to drobný kriminálník s policejním záznamem, který se v květnu objevil v antisemitském a násilí oslavujícím gangsta rapovém videoklipu. Je zde zajímavá paralela s americkým Lloyd, nebo jak se jmenoval. Je to v podstatě jeden a tentýž scénář. Zpátky k Mahelovi. Tam ho konfrontovali 2 policisté na motorkách a pod pohruškou použití zbraně. V úterý 27. června v 8 hodin ráno se Nahel M. se 2 spolujezdci v silném Mercedesu AMG s polskou poznávací značkou řítil Nanterem tak divoce, že vzbudil pozornost 2 policistů na motorkách. Nahel se s policisty pustil do divoké honičky po chodnicích,
na červená světla a po autobusových pruzích, až ho nakonec v 8.16 zastavila dopravní zácpa. Tam ho konfrontovali dva policisté na motorkách a pod pohrůžkou použití zbraně požadovali, aby s nebezpečnou Odysseou přestal. Překročení rychlosti s následkem smrti je nyní německými soudy například považováno za vraždu. Policisté tedy museli zabránit ohrožení života a zdraví. Na místo uposlechnutí výzev policie náhel zrychlil a jednoho z policistů srazil. Následoval výstřel, který náhla smrtelně zranil na hrudi. Auto narazilo do překážky a převrátilo se. Jeho spolujezdec utekl, další ze spolujezdců byl zatčen. Náhelovi bylo 17 let a neměl řidičský průkaz. Přesto měl již 15 záznamů v trestním rejstříku za nejméně 5 trestných činů, včetně drogových deliktů, pojistných podvodů a falšování registračních značek. V květnu se objevil jako komparzista v gangsta-rapovém videoklipu rapera Juliana Mariho uměleckým jménem Jul. V němž jezdí na motorce, pravděpodobně opět bez řidičského průkazu, a drží před kamerou prsty jako pistole. V písni Ragnar chválí násilí na policistech a zločin a kritizuje lidi, kteří gangsterské kultuře nerozumějí, protože mluví hebrejsky. No ale samozřejmě vývoj pokračuje dále. Nyní jsme si něco řekli o tom, jak média lhala o smrti Náhela M, aby podnítila nepokoje. Nyní se podíváme trošičku hlouběji. Policisté, kteří 27.6. zastavili v Nantere 17-letého řidiče Náhela M, mu v rozporu se zprávami mainstreamových, minimálně těch německých mainstreamových médií, nevyhrožovali zastřelením. Výtržnosti si vyžádali první oběť, 24-letého hasiče. Vypni motor, nebo budu střílet, říkali policisté podle německých médií, a nehýbej se, nebo ti prostřelím hlavu. Tyto zprávy byly založeny na výpovědi Náhelova spolujezdce, 17-letého Fauda, který byl zatčen poté, co jejich velmi výkonný Mercedes třídy A AMG narazil do překážky. Náhel a jeho dva komplicové se pustili do 16-minutové honičky s policejní hlídkou na motocyklu. Generální inspekce národní policie nyní analyzovala videozáznam incidentu a dospěla k závěru, že tato slova nikdy nebyla vyřčena. Místo toho policisté Náhelovi řekli, aby vypnul motor a držel ruce na volantu. Mladík poté zrychlil a srazil policistu Floriana M. To vedlo k výstřelu, který Náhela smrtelně zranil. Konzervativní komentátor Jean Messia ze CN News vybral na GoFundMe víc než 1 milion eur pro obviněného policistu Floriana M. Po 6 nocích nepokojů bylo zraněno 700 policistů, napadeno 250 policejních stanic, zapáleno 5000 vozidel, 1000 budov a zatčeno zhruba 3200 osob. V Saint-Denis včera zemřel 24-letý hasič Dorian Damelincourt, který byl tedy zraněn při hašení požáru garáží. O odpovědnosti radikálně levicových médií za agitaci proti policii a podněcování davu, to se bude teprve diskutovat. A k tomuto tématu tady máme poslední zprávu.
Následky smrti Náhela M. vyvolaly celonárodní nepokoje. Francie má nyní v pohotovosti 45 tisíc policistů. Noc co noc protestující zapalovali auta, poškozovali infrastrukturu a střetávali se s pořádkovými silami, což vedlo ke stovkám zatčení a zranění protestujících i policistů. Násilí se stupňovalo, hořela vozidla a budovy a byla zapalována veřejná místa. Francie se ocitla ve zmatku po incidentu, který vyvolal nepokoje a výtržnosti po celé zemi. Chaotické události vyvolalo zabití 17-letého Náhela M. policií, jehož tragická smrt rukou policisty vyvolala hněv a zuřivost po celé zemi, jenž byla živena i mainstreamovými médii, jak uvádí server Breitbart. Video, na kterém policista při zastavení vozidla v bezprostřední blízkosti střílí na Náhela, se stalo virálním na sociálních sítích. Incident odhalil silné napětí v zemi a přiměl stovky mladých protestujících, a z nichž většina jsou nezletilí, aby vyšli do ulic vyjádřit svůj hněv. Noc co noc protestující zapalovali auta, poškozovali infrastrukturu a střetávali se s pořádkovými silami, což vedlo ke stovkám zatčení a zranění, jak protestujících, tak i policistů. Násilnosti se stupňovaly, hořela vozidla a budovy a byly zakládány ohně na veřejných místech. Vláda nasadila na potlačení nepokojů po celé zemi obrovské síly. 45 tisíc policistů, z toho 7 tisíc v Paříži a na jejich předměstích. Navzdory tomuto masivnímu nasazení zůstává situace nejistá, neboť výtržníci nadále útočí na policejní stanice a na četnická kasárna. Protesty uvrhly do nové krize prezidenta Emmanuela Macrona, který odložil státní návštěvu Německa, aby mohl řešit vyhrocenou situaci doma. Nepokoje představují vážnou výzvu pro jeho druhé funkční období, neboť doufal, že po urovnání dřívějších protestů proti zvyšování věku odchodu do důchodu pokročí vpřed. Ve snaze omezit násilnosti byl v několika městech vyhlášen zákaz vycházení a Francie omezila veřejnou dopravu a prodej velké zábavní pyrotechniky a hořlavých kapalin. Nepokoje však již vyvolaly obavy v zahraničí. Další země aktualizovaly svá cestovní doporučení a varují turisty, aby se vyhýbali oblastem zasaženým nepokoji. Vláda je pod tlakem, aby přijala rozhodná opatření k řešení hlavních příčin protestů, včetně rasové diskriminace v policii. Minister spravedlnosti Eric Dupond-Moretti oznámil, že 30% zatčených tvořili nezletilí. A ministr vnitra Gérald Darmanin uvedl, že průměrný věk zatčených byl pouze 17 let, což svědčí o hluboké nespokojenosti mladých lidí. Zatímco se Francie potýká s touto krizí, prezident Macron svolá mimořádnou schůzku se členy své vlády, aby našel východisko. Kulturní a zábavní nabídka v zemi již byla narušena. Koncerty a módní přehlídky byly kvůli pokračujícím nepokojům zrušeny. Tak a my se nyní z Francie přesuneme do Spojených států amerických, protože tam nejvyšší soud jasně uznal, že podniky nejsou povinny obsluhovat zákazníky LGBTQETC. Nejvyšší soud USA ve svém novém rozhodnutí konstatuje, že podniky mohou mít právo odmítat služby takzvaným LGBTQ osobám z náboženských důvodů. V roce 2018 se jednalo o případ křesťanského pekaře v Kalifornii, který odmítl upéct dort pro v uvozovkách svatbu homosexuálu a soud prohrál. Homosexuálové a další aktivisté z duhové komunity LGBTQETC se od té doby nadále snaží vyprovokovat podobné rozsudky proti křesťanským podnikatelům.
Aktuální případ se týká Lorie Smithové, webové designérky z Colorada, která nabízí svatební webové stránky, ale ne pro homosexuály. Nejvyšší soud USA nyní minulý pátek rozhodl ve věci Smithové. Podle soudu jí ústavní náboženská svoboda dává právo odmítnout navrhovat webové stránky pro homosexuály. Rozhodnutí přišlo poté, co nejvyšší soud USA rozhodl, že univerzity nemohou při přijímacím řízení používat rasové kvóty, což vyvolalo velkou nelibost radikálních levicových kruhů. Nejvyšší soud rozhodl v poměru 6:3 ve prospěch Smithové a uvedl, že podle prvního dodatku má právo odmítnout navrhovat svatební webové stránky na míru pro páry stejného pohlaví. První dodatek předpokládá Spojené státy jako bohaté a složité místo, kde všichni lidé mohou svobodně myslet a mluvit podle svého rozhodnutí, nikoliv podle požadavků vlády. Colorado nemůže v souladu s prvním dodatkem tento příslib popřít, napsal v odůvodnění soudce Neil Gorsuch. Možnost myslet si své a svobodně vyjadřovat své myšlenky patří mezi naše nejcennější svobody a je součástí toho, co udržuje naši republiku silnou. Konec citátu. A nyní se podíváme opět do Švédska, protože Švédsko s novou demokratickou vládou velmi překvapuje. Vítr a slunce jsou jako dodavatelé energie příliš nestabilní. Konec Green Dealu. Švédsko se odvrací od energetické transformace. Švédská vláda uznala potřebu stabilních dodávek energie a nyní se zaměřuje na ekonomickou efektivitu. Cíl zelené dohody, aby se dodávky energie opíraly o 100% obnovitelných zdrojů, bude opuštěn. Místo toho chce více spoléhat na jadernou energii. Takzvaný Green Deal dosáhl ve Švédsku svých hranic. Po fázi ideologické politiky Švédové obrátili kurz nejen v migrační, ale i v energetické politice. Jak uvedl deník Epoch Times, švédská ministryně financí Elisabeth Svantessonová prohlásila, že její země nastupuje nový kurz v energetické politice. Švédsko potřebuje stabilní energetický systém. Vysvětlila, že větrná a solární energie jsou příliš nestabilní, než aby mohly uspokojit rostoucí energetické potřeby země. Cíl zelené dohody, tedy Green Dealu, aby se dodávky energie ze 100% opíraly o obnovitelné zdroje, bude tedy opuštěn. Místo toho chtějí více spoléhat na bezpečnou jadernou energii. Životnost stávajících jaderných elektráren má být prodloužena. Kromě toho mají být postaveny nové, malé, modulární jaderné elektrárny. Takže Švédsko bude energeticky soběstačné podle Fialovy vlády. Česká republika do budoucna bude energii z větší části dovážet. Jdeme na další zprávu. Teď se podíváme na dění na Ukrajině. Pomalejší než je žádoucí, ze Zelenského velkou ofenzívou to nejde tak hladce. Zelenského velká ofenzíva, která byla několikrát se velkou pompou ohlášena, se zřejmě příliš nerozjíždí. Nyní dokonce i takzvaný hodnotový mainstream západu hlásí, že se objevují obrovské problémy. Před 14 dny to znělo tak nějak úplně jinak. Zelenského jednotky nepostupují. Z rozsáhlé ofenzivy, kterou sám několikrát ohlásil s prognózou obrovských územních zisků v co nejkratší době,
se stala nesourodá snaha, která se zasekla již ve svých počátcích. Ztráty v řadách jeho vojáků jsou obrovské a Zelenský nemá žádné prostředky, jak čelit ruské letecké převaze a dělostřelecké palbě. Podle odhadů západních vojenských expertů byla již nejméně třetina těžké válečné techniky, kterou dodal Západ, zničena a proměněna ve šrot. A co hůř, jeho vojáci, tedy Zelenského, jsou někdy zcela dezorientovaní. V reportáži na německém mainstreamovém portále veřejnoprávní televize Tagesschau.de je citován mladý ukrajinský voják nasazený na frontě. Cituji. Jsem tu teprve 3 dny. Ani nevím, kde jsme. Nemůžu si vzpomenout. Nevede se mi moc dobře. Mám trochu strach, ale pokračuji dál. V článku se mimo jiné píše, že věci jdou pomaleji, než by bylo žádoucí, a že situace je velmi obtížná. Před 14 dny to znělo úplně jinak. V rozhovoru pro Tagesschau.de se údajný vojenský expert Niko Lange rozplýval nad tím, že Ukrajinci dělají dobré pokroky. Ale pokud už západní mainstream hlásí značné problémy se Zelenskýho vojáky a jeho velkou ofenzívou, předem filtrovanou, zamlčovanou v souladu, tedy s politickou linií, jak velké musí být problémy potom přímo na místě. Faktem je, že i dnes ruská armáda pokrývá raketami, dělostřelectvem a minomety celou hlavní bojovou linii od hranic s Běloruskem na severu až po deltu Dněpru u Chersonu na jihu. Zatímco na několika místech se Zelenského pozemní jednotky pokoušejí o personálně náročný boj zblízka. Ruská armáda naopak své pozemní jednotky šetří. Pro případnou vlastní ofenzivu? To je otázka. Podle ukrajinského ministra zahraničí Kuleby jsou s protiofenzivou značné problémy. Situace by dnes byla jiná, kdyby se Západ rozhodl dodat stíhačky prý dříve. Podle ukrajinského ministra zahraničí Dmitra Kuleby představují největší problémy pro ukrajinské jednotky při protiofenzivě ruská vzdušná převaha a minová pole. S nasazením života se ukrajinští vojáci někdy musí denně plazit 200 až 300 metrů minovým polem, aby vyčistili prostor pro postupující jednotky, jak uvedl Kuleba v Kyjevě v rozhovoru pro Bild, Welt a Politico, tedy pro 3 německé mainstreamové deníky. Opevnění Rusů, vystužená betonem, ocelí a dalšími materiály, je podle něj velmi obtížné zničit. V poslední době Kyjev hněvivě reagoval na kritiku pomalého postupu proti ofenzívy. Ukrajinské vedení si však zároveň uvědomuje, že na pozadí západní zbrojní pomoci musí vykazovat výsledky. Kuleba uvedl, že rozhodnutí západních spojenců dodat moderní západní stíhačky mohlo být přijato dříve, cituji, kdyby rozhodnutí o letadlech padlo zhruba před 8 měsíci, pravděpodobně bychom je už měli. Stejně jako od prvního dne války, žádáme naše partnery, aby dodávky urychlili. Řekl však, že nepochybuje o tom, že západní letadla budou bojovat v ukrajinském vzdušném prostoru. Kuleba také vyjádřil roztrpčení nad kritikou nedostatečného pokroku v protiofenzívě. Cítíme se frustrováni těmi, kteří nyní říkají, ach, tohle se nedaří. Na adresu kritiku zavolal. Pojďte sem a zkuste udělat třeba jen 10 kroků na bitevním poli, aniž byste se nechali zabít. Přesto vyjádřil důvěru ve vítězství nad ruskými jednotkami. K
Každý den vidím poslední úspěchy našich sil, vidím dynamiku bitvy a nevidím jediný důvod, proč by naše protiofenzíva neměla být úspěšná. Mimo jiné, tuto zprávu přinesla německá tisková agentura DPA. No a jak to vypadá s Wagnerovci? Wagnerovi žoldnéři předali ministerstvu obrany Ruské federace svoje vybavení. Podle médií žoldnéřská skupina Wagner po náhle ukončené demonstraci síly předala své vojenské vybavení ruskému ministerstvu obrany. Přípravy na tento krok probíhaly, jak uvedla ruská tisková agentura RIA s odvoláním na ministerstvo. Před povstáním se šéf Wagnerovců Jevgenij Prigožin bránil rozkazu podřídit své jednotky velení ministerstva obrany Ruské federace. V pátek zahájil pochod svých bojovníků na Moskvu, který v sobotu náhle zastavil. Podle dohody s ruskou vládou má odejít do exilu v Bělorusku. Žoldnéři se mají rovněž beztrestně přesunout do sousední země nebo zůstat v Rusku. Tam by mohli vstoupit do regulérní oficiální ruské armády. Ruská tajná služba FSB podle zprávy agentury RIA ukončila trestní vyšetřování žoldnéřů z řad Wagnerovců. Díky dohodě, která zastavila pochod Wagnerovců na Moskvu, měli žoldnéři zajištěnu imunitu před trestním stíháním. Původně se však uvádělo, že vyšetřování ještě zastaveno nebylo. No a jen dodatek k tomu, Prigožin dorazil skutečně do Běloruska. Ano, skutečně je v Bělorusku, řekl v úterý v Minsku prezident Aleksandr Lukašenko podle státní tiskové agentury Belta. Tak a máme tady poslední zprávu. Poslední zpráva je z Německa. A je velice varovná vzhledem k současnému dění a je varovná zejména pro rodiče malých dětí, dětí, které chodí do mateřských školek. Protože ta libozvučná progrese v rámci těch různých LGBT požadavků a v rámci těch různých feministických a genderových požadavků se v Německu vykresluje do křišťálového jasu. Ale rodičům malých dětí předškolního věku se to rozhodně líbit nebude stejně tak, jako se to nelíbí rodičům v Německu. Místnost v mateřské škole by měla umožnit malým dětem sexuální hry. Úřad pro mládež ale zastavuje tyto plány. Jedna z hanoverských školek oznámila záměr na zřízení takzvané místnosti pro zkoumání těla, kde by si děti mohly hrát na doktory. Zemský úřad pro péči o mládež nyní tyto plány zastavil. Pedagogická koncepce musí být přepracována. Místnost pro zkoumání těla, kterou vyhlásila mateřská škola, provozovaná dělnickým sociálním sdružením v Hanovru, byla zastavena zemským úřadem pro péči o mládež v Dolním Sasku. Podle názoru úřadu, pedagogický koncept v této podobě ohrožuje blaho dítěte a není udržitelný, jak uvedl v sobotu mluvčí ministerstva školství v hlavním městě spolkové země. Deník Bild již dříve informoval, že mateřská škola takové exploratoria oznámilo v dopise rodičům a stanovilo v něm pravidla. A teď dobře poslouchejte.
Jedno z pravidel z dopisu, který noviny získaly mimo jiné zní, cituji. Každé dítě se samo rozhodne, zda a s kým chce hrát fyzické a pozor, sexuální hry. Podle předsedy představenstva AVO Hanover Region nebyl dopis rodičů ze školky koordinován a schválen s odbornou poradenskou službou AVO. Mylný byl i dojem, který vedoucí školky sdělila, že ministerstvo školství požaduje místnosti pro zkoumání těla. Podle ministerstva školství a kultury si státní úřad pro mládež stanovil jako podmínku pro další provoz zařízení, že pedagogická koncepce denních center AVO v Hanoveru, protože mateřským školkám se v Německu říká i denní centra, musí být neprodleně přepracována na základě externího poradenství. Týkalo se to všech denních center AVO, jinak AVO je obrovská organizace, která právě zřizuje mateřské školky a další sociální zařízení. Společnost AVO tedy potvrdila, že v současné době probíhá revize koncepce ve spolupráci s dozorovým orgánem a externími poradci. Ve střediscích denní péče, tedy v mateřských školkách AVO, nejsou žádné místnosti, kde by děti byly povzbuzovány nebo motivovány k nahotě nebo hrám na zkoumání těla. To zdůraznil předseda správní rady AVO. Předchozí interní pracovní pomůcka poradenské služby denních center nicméně obsahovala textový modul o pravidlech her na zkoumání těla pro děti, který pocházel z časopisu Pro Familia. Tento pokyn se nyní reviduje. V Hanoveru chtěla jedna školka zřídit místnost pro zkoumání těla pro děti od 3 let. Po protestech rodičů ministerstvo školství projekt zastavilo. Poskytovatel má nyní podezření, že šlo jen o nedorozumění. Cituji, každé dítě si samo rozhoduje, zda a s kým chce hrát fyzické a sexuální hry. Tato věta pochází z dopisu rodičům mateřské školy pro děti od 3 let v Hanoveru. Od jeho rozeslání v květnu si toto zařízení nedá pokoj. Vyfotografovaný skončil na několika sociálních sítích, kde se o něm intenzivně diskutuje. Místní úřad, péče o mládež a sdružení na ochranu dětí se tím již zabývali, ale Dolnosaský úřad péče o mládež nyní projekt zastavil, protože součástí tohoto údajného konceptu ochrany dětí v této mateřské škole měla být i místnost pro zkoumání těla. Organizace, která je zodpovědná za denní stacionář se 125 místy, je Dělnický sociální svaz AVO, který má úzké vazby na vládnoucí SPD, pozor, německou sociální demokracii, a je jednou z největších sociálních organizací v Německu. Jen v Hanoveru provozuje více než 50 mateřských škol a dalších zařízení. Po těžkých obviněních je AVO samozřejmě zkroušené. Po dopise se objevily protesty rodičů. Vedoucí AVO v Hanoveru Dirk von der Osten pro Welt potvrdil. Tento konflikt jsme nahlásili Zemskému úřadu pro mládež, se kterým také jednáme. Státní úřad péče o mládež pak stanovil podmínky. Například AVO musí nyní koordinovat své koncepty ochrany dětí se Svazem pro ochranu dětí. No a 2 zaměstnanci byli obviněni ze zneužívání dětí. Případ je příkladný, týká se sexuální výchovy dětí a někdy vyhrocených debat s odkazy na politiku identity, tedy gender. Do toho zapadá i akce pro děti, která se konala před několika týdny v Mnichově a na níž vystoupily 2 drag queens a na níž se diskutovalo i o transsexualitě. Lidé v České republice toto měli příležitost sledovat v Brně. Pro AVO v Hanoveru se tato událost také shoduje s již tak napjatou situací. V lednu 2022 byl učitel mimoškolní výchovy v jiném hanoverském zařízení AVO odsouzen k 8 letům vězení.
zneužil 7 nezletilých dívek. Vychovatelka jiné školy Ávo je v současné době stále souzena za zneužívání 3letých dívek ve 2 případech a za držení dětské pornografie. Soudní proces proti ní již započal. Atmosféra v mateřských školkách není dobrá, říká vedoucí Ávo von der Osten o instituci, která se stala terčem kritiky. Je to smíšená situace. Ávo jako odpovědný orgán uspořádal několik rodičovských večerů, aby vysvětlil, jak hodlá koncepci realizovat. Reakce rodičů byly velmi rozdílné. Nejsilnější odpor přišel od otce z islámské kultury. Obrátil se písemně na Úřad pro mládež a Sdružení na ochranu dětí, což mu potvrdili. Na dotaz mainstreamového deníku Welt byla jeho stížnost označena za věcnou, výmluvnou a dobře odůvodněnou. No a podle úředníku Ávo je za dopis zaslaný rodičům zodpovědný vedoucí školky, nikoli v tým. V pozadí byl zřejmě požadavek spolkové země Dolní Sasko, aby každé zařízení zavedlo do 31. července takzvanou koncepci ochrany dětí. Cílem této koncepce je rozpoznat zneužívání a preventivně proti němu bojovat. Tak, vážení a milí posluchači, protože se nám vysílací čas přiblížil ke svému konci, mně nezbývá, než se s vámi rozloučit, popřát vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a pro rodiče mám jedno velké doporučení. Starejte se a hlídejte si, co v jakém školním zařízení pro děti připravují, protože to, že se takové věci dějou v Německu, ještě neznamená, že se takové věci nemůžou dít i u nás a že se nebudou dít. Pěkný dobrý večer a v pátek se s vámi budu těšit opět naslyšenou.